Sluboka týkat, lipnou prsa, ticho zaslepí. Sluboka týkat, raz, dva, tři. Vykročit rázně, vykročit rázně, levou, pravou, pažem si pažem. Vykročit rázně, vykročit rázně, raz, dva, tři. Sorry. Any longer.
Příjemný dobrý večer, dámy a pánové. Tady v útulném prostředí Horáckého divadla a přiznávám se, že jsem hrozně rád, že se sem mohu vrátit. Není to tak dávno, kdy jsme tady loni hodnotili úspěšnou, řekl bych přímo velmi úspěšnou zimní olympiádu dětí a mládeže na Vysočině. A nebylo to jenom proto, že ta olympiáda vzdory všem problémům s počasím a se všemi dalšími schválnostmi svatého Petra proběhla noblesně a úžasně. Vlastně měsíc před olympiádou, tou velkou pod pěti kruhy v Soči. A nejen to, že ve Vysočině je to Soči obsažené, ale to, jak se k tomu celý region postavil. A já si myslím, že neméně nápaditě a neméně příjemně je připravena i ta dnešní záležitost. Takže mi dovolte, abych vás tady všechny přivítal s konstatováním, že mám radost, že jste tu, že jste taky mohli sedět nedaleko odtud na Horáckém stadionu a koukat na hokej. Nebojte se, budu vás informovat. 1-1 po první třetině, žádný moc velký hokej. To abyste věděli. Ale tady nás čeká velká paráda, protože slavnostní večer, který je pořádán krajem Vysočina pod záštitou hejtmana kraje, pana doktora Jiřího Běhounka, myslím, že ho můžeme zatleskat za to, že nám tady dává takovéhle příjemné podmínky. Že nás tady čeká vyhlášení ankety Sportovec kraje Vysočina 2014. Jak jsem už naznačil, to byl rok, který na Vysočině začal v tom lednu velikánským sportem dětí a mládeže, kteří se pak rozjeli po celé republice. A pokud vím, i z hlediska pohledu Českého olympijského výboru, tak se nestačili trenéři, vedoucí, ale i ti kluci a holky, kteří tady u vás sportovali, divit, jak jste to báječně dokázali zorganizovat. Vzdor, jak jsem říkal, těm složitým podmínkám, především pro oblast lyžování. Já si myslím, že něco podobného nás čeká i dnes. Před tenhle slavnostní večer se koná u příležitosti ocenění nejlepších sportovců, které odborná komise, a v této odborné komisi seděli členové Krajské komise pro sport a volný čas, odborníci z řad sportovních organizací a také sportovní novináři, volila v 9 kategoriích. A nesmím zapomenout ani na anketu veřejnosti, ve které návštěvníci webových stránek kraje Vysočina rozhodli o nejlepším sportovci a nejlepším kolektivu. Tak, v průběhu večera budeme mít možnost všechny oceněné, aspoň drtivé většině, až na jednu drobnou výjimku, ale bohužel velmi významnou výjimku, poznáme, popovídáme si s nimi. Ale pochopitelně, že je ten podvečer a večer koncipován také jako správný sendvič. Chvíli šunka, chvíli máslo, chvíli trocha chleba. Tedy nejen sport, nejen povídání, nejen obrázky, ale také kultura, zajímavosti, ba až tajemno, dámy a pánové. Takže to je v této chvíli všecko pro úvod. Tu příjemnou atmosféru navodila v úvodu skupina, která si říká hoč poč. No a na mě už je teď, abych vám poděkoval, že jste přišli, dali jste přednost tomuto večeru před hokejem. A teď už mi dovolte, abych se přesunul k tomuhle kecpultíku, který tady mám proto, abych si měl kam odložit papírky a vyhlásil anketu první. Je to anketa pro mladé muže a mladé dámy, kteří nemají na ružích ustláno. Jsou to prostě sportovci, kteří se dokázali porovat s osudem, který k ním neodvrátil tu příjemnou stránku, ale tu nepříjemnější stránku. Takže jsou to sportovci, kteří závodí v kategorii zdravotně postižených, ale dovedou se s tím poprat a dovedou zvládnout tu situaci tak, že zhusta a v řadě případů dělají radost nejen kraji Vysočina, ale také celé České republice, protože víte, že třeba na paralympiádách máme opravdu mnohdy velmi kvalitnější tým, než máme v té velké olympiádě, kde startují reprezentanti více než 200 zemí. Na té paralympiádě je spousta disciplín, na které se celé řady zemí vůbec nehlásí. Takže v anketě nejlepší sportovec kraje Vysočina za rok 2014 v kategorii zdravotně postižený sportovec byli, a budeme to tak dělat u každého vyhlašování, abecedně nominováni. Lukáš Bronček, atletika. Tady ho máme na obrázku. Lukáš byl druhý v běhu na 100 metrů na mistrovství republiky a na dvoustovce. Jako další podle abecedy je Marian Fiala, plavec.
Ten má hromadu úspěchů i na mistrovství světa juniorů v kategorii do 23 let. A třetím do party je Rostislav Štursa, hráč boči. To je, pokud jste to nikdy neviděli, velmi zajímavá sportovní disciplina, kdy závodník má přes rameno takovou trubku a vlastně navádí míček na kuželky. Předtím, než prohlásím vítěze této kategorie, požádám pana Petra Krčála, člena Rady kraje Vysočina pro oblast sociálních věcí, aby byl tak laskav a přišel nahoru, protože on je tím, kdo bude předávat, můžeme mu také zatleskat, pochopitelně. Dobrý večer. Dámy a pánové, vítězem v této kategorii se stává člen SK Vodomíle Kyhlava, nádherný název Marian Fiala. Prosím ho na pódium. Kratičké, protože vím, že sportovci raději sportují, v tomto případě plavou. Nicméně juniorské mistrovství světa, to už je nějaká úroveň. Kolik tam bylo soupeřů? No, tak jedná se o různé disciplíny a na každou disciplínu se hlásili jiný počet sportovců, že? Nebo plavců. Vy máte, mladý muži, medaily ze znakařské stovky, ze čtyřstovky kraulem, za stovky kraulařské. Je to prostě záležitost, kdy musíte absolvovat i rozplavby, nebo se rovnou plave na to, jde o medaile? Ne, jsou rozplavby a pak až v finále. Kdo byl největším soupeřem, kdo to vyhrál, z jakého kontinentu? Evropan, Američan, Aziat? Evropa, byli tam hodně nadějní sportovci z Ukrajiny zrovna, tak. A samozřejmě Amerika, taky plno výborných plavců. V kolika letech jste se naučil plavat a jak se vám vlastně dařilo tuhle tu pro mnohé nedostižnou disciplínu, pak znám spoustu lidí, kteří plavat neumějí, i když je to pro nás dva zvláštní, protože staří Řekové říkali, neumí číst ani plavat, je to nevzdělanec. Takže v kolika letech vy jste hubnul a naučil se plavat? Tak já už jsem začal v útlém věku plavat od 3 let, ale tomu se nedá říct nějaké plavání, to bylo jako rehabilitace. Takže závodně jsem začal v 6-7 letech se prvních závodů účastnit. A kolik tomu týdně dáte tak zhruba času? No, hodně. Takže Vodomíle Kyhlava, vy jste furt jako čochtan tam ve vodě, jo? No, skoro nejenom i ve vodě, ale samozřejmě i v posilovně nebo tak na to. To je potřeba, bez toho to nejde. Prosím o předání ceny, dámy a pánové, potlesk pro Mariana Fialu. Ještě připomenu, druhý na mistrovství světa juniorů v Anglii na 100 metrů znak, třetí na stovku kraulem a na 400 metrů volný způsob. Mistr republiky na 100 znak, na 100 kraul, na 400 metrů volný způsob a tak dále. Marian Fiala, gratulujeme! Tak a budeme tady mít vyhlášení nejlepšího juniora v kategorii chlapců, no chlapců, on to je chlap jako hora, protože ne, musíme představit všechny tři, takže prosím postupně, ještě jednou kategorie juniorů, chlapců, jako první podle abecedy, Jan Burian, biatlon. Velice dobře víte, že biatlon byl v téhleté zimě 2014-2015 a to vyhodnocování spadá do části té sezóny, do toho úvodu, pro Českou republiku nesmírně úspěšný. Honza Burian přidal také dobré výsledky. Jako další, podle abecedy, Zdeněk Kolář, tenista. Mistr republiky dorostl ve dvouhře a vyhrál i mezinárodní mistrovství republiky v hale. No a třetím do party, tres facium collegium, jak říkají latiníci, je Jiří Sýkora. Vytvořil nový rekord světového šampionátu juniorů. Já poprosím paní Janu Fialovou, členku Rady kraje Vysočina pro oblast školství, mládeže a sportu. A je hezké, že nám to vychází, že dáma bude předávat cenu. Takovéhle hvězdě vycházející, dobrý večer, vycházející hvězdě světového sportu.
protože dámy a pánové, tím vítězem je Jirka Sýkora, mistr světa v 10 voli. Dobrý večer, tak tady to bude na nějaké vysvětlení. Já jsem čekal 189, 190 cm vysokou Jirku. Maminko, kde pak máte juniora? Maminka je tady a syn právě přistál ve Španělsku. Jede na soustředění. Já vás teda poprosím, abyste se pochválila, jak jste oslavili doma to světové zlato, protože 8135 bodů, hluboko sklo. 4 osobní rekordy v rámci závodu na mistrovství světa, ale prosím vás, určitě tam byla debata a mě to do dneška vrtá hlavou a Jirky jsem se chtěl zeptat, tak to odnesete vy. Tam se objevila, já jsem ten šampionát měl to potěšení komentovat na Eurosportu a měl jsem pochopitelně jak ze zlata Anežky Drahotové, tak z juniorova zlatého triumfu, navíc, jak jsem říkal, okořeněného tím, že absolvoval ten šampionát v novém národním rekordu, ale je to současný rekord mistrovství světa, 8135 bodů, to je obrovská hromada. Ale objevila se zpráva po dálce 7,98, já jsem tam u mikrofonu začal jásat a říkám, no to už nemusí ostatní závodit, tu Jirka bude mít 150 bodů náskok a už to tak dostrká. Za hodinu a čtvrt na jednou informace, všechno je jinak, žádných 7,98, 7,34. Co se tam prosím vás přihodilo? On dokonce pak říkal, že mu šermovali hráběm a před obličejem. Určitě vy jako máma o tom víte úplně nejvíc. Opravdu nevím moc, já se omlouvám, já to opravdu nevím moc, já tomu moc nerozumím, já jsem tady spíše přes prádlo, přes vaření. Už ani teď to ne. Co má rád Jirka, co nejradši? Čím mu děláte největší radost? Já myslím, že těstoviny, rybí, tuňák a zelenina. Takže žádný knedlové přezelo, španělský ptáček, svíčková. A to jste se musela doučit tohle vaření pro to, aby uměl takovouhle dietní stravu, nebo se to u vás jedlo od malička, on na tom vyrost teda, paž to je chlap jako hora. No, my jsme vrostli na zabíjačce, myslím, že to učil on mě. Takže on měl zabíjačkový základ a teď to, víte ale, že se říká, že to nemá být lámáno přes koleno, aby se člověk neučil něco jiného, než generace byly zvyklí na sádlo a my teď jíme umělé toky z nějaký nafty udělaný, to přece není úplně dobré. Já musím podotknout, že Peťa svoboduje ze stejné vody od nás, takže tam to zdravá strava. Tam je tak. Zdravá, zdravá základ, ale ještě k té dálce. Opravdu neproběhlo u vás doma nic, co se tam vlastně přihodilo, tam muselo dojít k nějakému kolapsu. Už to jednou tady bylo, Bianca Kaplerová na mistrovství Evropy v hale prostě protestovala proti tomu, že jí byl změřen pokus dlouhý, oni ho tam nechali, najednou se prostě začala hádat i Naide Gomes z Portugalska. Pokus byl samozřejmě zahrnut, stejně jako u Jirky byl zahrnut, ale oni tam potom nějakým způsobem z počítače to dali dohromady. To by vám opravdu nejvíc odpověděl syn, protože já opravdu vím jenom těch hrábích. A ty hrábě byly teda jak? No, nějak to přehrábí trošku dřív, no, asi tak. Panečku, no tak měl jsem pana hejtmana, bude muset pozvat za rok, už jako třeba nejlepšího sportovce kraje, nebo něco takového, protože je mistrovství světa v Pekingu, na konci srpna, tam by měl určitě startovat. Desetibojařská série pokračuje, začal to Robert Změlík, Barcelona 92, Tomáš Dvořák, Roman Čeberle, znova Roman Čeberle, olympijské zlato v Aténách. Jirka Sýkora, maminka, gratulujeme, úžasný výsledek. Pro atletické fanšmeky připomenu Jirkovi výkony, stovka 10,92, dálka, jak už jsem říkal, koule 15,50, výška 194, tam byla trošku ztráta. Čtvrtka 49 rovných vteřin, překy osobáček 14,23, disk 48,55, tyčka 4,40, oštěp poprvé v životě přes 60, 60,56 osobák, osobák je na 15,600, 4,42,10. Když jste to poslouchali, on sám říkal, že ta výška 194 tam byla zhruba 100 bodová ztráta, ale jinak je to desetibojař par excellence, protože on nemá achilovku žádnou, žádnou achilovu šlachu v podobě slabiny. Takže já si myslím, jak jste slyšeli od maminky, že se chystá na Peking, takže si udělejte na posledních zhruba 8 dnů srpna občas volno a hlavně ten desetiboj, takovou tu výkladní skříň české atletiky. A marná sláva, atletika je královna sportu a desetiboj je král královny, takže to je úplně ideální kombinace. Jirka Sýkora, tedy svěřenec trenéra Svobody, je vyhlášen jako nejlepší junior. Velká gratulace.
Tak a budeme tady mít vyhlášení tří nejlepších juniorek a pak se dozvíme, kdože vyhrál. Jako první Tereza Čechová, orientační běh. Tereska je reprezentantka nádherného. On to není úplně nový sport, už se tady dělá zhruba 55-60 let, ale je to sport v přírodě, nádhera. Tady vidíte první na mistrovství Evropy dorostu ve štafetě, třetí ve sprintu, tři zlata na mistrovství republiky, parádní výsledek. Jako další nominovaná Dominika Hronová, taekwondo WTF. Podívejte se, kde je ta její levačka a to trefit hlavu, no tak ta hlava uletí aspoň na 50 metrů. Mistryně republiky, devátá na mistrovství světa, další velikánské výsledky, druhá kandidátka a podle abecedy reprezentantka vodního lyžování Kateřina Švecová. Já si myslím, že to je také nádherný sport, je to úžasné, co se na těch vodních lyžích dá dělat. Přiznám se, že jsem se samozřejmě velice dobře zorientoval, dokud to bylo na dvou lyžích, pak už na té jedné to bylo trošku složitější. Nevěřili byste, jak si o tu vodu dokážete natlouct, ale my teď budeme oceňovat juniorku, která není z téhleté branže, tím už napovídám. Cenu bude opět přidávat paní Jana Fialová, členka Rady kraje Vysočina pro oblast školství, mládeže a sportu a omlouvám se, že jsem vás nechal odejít, ale vy byste tady vystavala mezi tím Důlek. V této chvíli tedy budete mít možnost, ještě jednou si můžeme podat takhle pravici. Vítězkou je Tereza Čechová. Tereško, dostanete ocenění za vynikající výkony. Ten vynikající výkon určitě je i to, že se dovedete pohybovat a máte rovnátko na zoubky. Jak se vám s tím spí? Moje vnučky strašně fňukají. Tam není žádný problém s tím. Tak vy nemáte problém v orientaci v lese, tak jak byste měla mít problém s tím, že vám někdo něco přidělá na zoubky. Jak jste se dostala k orientačnímu běhu? Bylo to tak, že jste třeba s rodiči chodili do přírody a vy jste si říkala, tady se mi to zamlouvá, nebo naopak je to přesun od nějakého jiného sportu, třeba od atletiky? To ne, já jsem se spíš od orientačního běhu přidala i k té atletice, ale... A to jste začínala tedy? Ne, začala jsem vlastně tak, že moji rodiče hledali nějaký sport pro staršího bratra, když mu bylo 6 a našli právě orientační běh, mě bylo v tu dobu 4, takže jsem se přidala a začala jsem i s tím orientačním během. Počkejte, vy jste ve 4 letech začala běhat orientáčky, takové ty po parku jenom, ve 4, fakt jo? Kategorie pro malé děti, jmenuje se HDR a běhá se to s rodičema. Já vím, že tohle to je výborný nápad. Ostatně byly doby, kdy se běhalo, jako kdysi se dělalo i lyžování, že závodníci odstartovali a přijeli po 50 za 2,5 hodiny do cíle a nikdo nevěděl, jak to probíhalo. Orienták se běhal při mistrovství světa v ulicích Olomouce, na náměstích v parcích Olomouce. Takže orienták hledá cestu, jak se dostat i k divákům. Co se vám daří líp? To, když se běhá někde v zástavbě, v parcích, anebo opravdu ten hluboký les a zapadnout někam a s mapou v ruce jít podle těch vrstevnic a hledat si lampionek? To je úplně jiná disciplína. Já mám ráda obojí a to vůbec nejde porovnat, bych řekla, protože v tom lese jde hodně o to, abyste se přesně drželi směr a našli se přesně podle těch hutníků cest a tak. Zatímco ve sprintu musíte hodně přemýšlet, jestli je lepší běžet zprava, zleva, správně najít tu ulici a spíš je to trošku i o geometrii. Geometrické plány měst, takže v Americe se běhá líp než třeba v nějakém starém městě, jako je třeba v Třebíči je nějaké židovské město, tak tam se nezávodí asi, že jo? Tam byste se ztratili. Nebo se nestratíte nikde? Právě, že čím je to, jsou ty menší uličky, tím je to zajímavější sprint. Neřeší se tam jenom ty pravouhlé zatáčky, ale i správné najítí toho, ta malinké uličky a tím je to náročnější a pro orienták atraktivnější. My jsme viděli, Teresko, že máte spoustu vynikajících výsledků, ale řekněte mi v tom roce 2014, za který dostanete za chvíličku z rukou paní radní ocenění, stalo se, že jste někde opravdu, ale fest zakufurovala a nemuselo to být při orientačním běhu, mohlo to být třeba, když jste naváděla maminku nebo tatínka v autě, kam mají jet,
Za ten rok, kdy jste hodnocena jako špičková sportovkyně kraje Vysočina, přihodilo se, že jste se ztratila? Určitě, minimálně. Já jakmile nemám mapu, tak jsem orientačně úplně mimo. Největší problém mám, když jsme v Olympii, tam se bloudím, i když jdu jenom rovně. A, takže určitě jsem zabloudila i na nějakých závodech, jsem tam hodně zakufrovala. Počkejte, ale to je dobrý nápad, aby mohli v Olympii u vchodu dávat mapy. Aby byste si podle té mapy všude našla cestičku a možná, že byste nebyla sama. Já znám lidi, kteří prostě řekne se na Václavském náměstí se na Mustek a oni se směle vydají nahoru k muzeu, že jo? Protože jim je úplně jedno levá pravá strana. Takže tamhle pokyvuje kolega. Asi víte, o kom mluvím, ne? Nebo já mám takovou partnerku, ta prostě zabloudí na Václaváku, no. A když jdeme na houby, chodíte ráda na houby? Trochu. My jdeme na houby, já nenajdu nic, pač ji furt hlídám, aby se mi nestratila. Ale to je dobrý nápad, já jich příště dám mapu, budou věšet lampiony a bude panečko chodit po lampionech a já budu sbírat houby. Dámy a pánové, máme tady laureátku Teresku Čechovou. V českém poháru vyhrála celkovou klasifikaci, byla pětkrát první, jednou druhá, třikrát třetí, to znamená, dámy a pánové, devětkrát nastupních vítězek, takže ještě jednou velký potlesk pro Terezu Čechovou. No, já si myslím, že ta první část už by mohla mít v tuto chvíli svou příjemnou tečku v podobě, že jsme tady měli příjemnou předávající, jsme tady měli příjemnou laureátku, sympatickou mladou dámu, které přejeme, aby jí to běhalo a orientovalo se báječně, ale máme tady také ukázku sportu, který podle mého soudu pro celou řadu z vás bude naprostou novinkou. Je to freestyle fotbal a uvidíme čtyřnásobného mistra republiky ve freestylu fotbalovém od roku 2011 až po rok 2014. Čtyřikrát vyhrál i český pohár. Narodil se v Martinkově, což je malá vesnička u Moravských Budějovic. Je členem tělovýchovné jednoty Sokol Martinkov. Není to žádný trouba, protože studuje Vysoké učení technické v Brně fakultu stavební a freestyle se věnuje od září roku 2008.
chci zeptat na studium, pochopitelně, takže rozmýšlejte, ale taky se vás chci zeptat na to, co jste předváděl, to je úžasné. Já jsem vás taky sledoval, jak jste se rozcvičoval tady v předsálí. A napadlo mě, když jsem vás tam pozoroval, jestli to máte všecko vojukané, okoukané od někoho, anebo jestli si vymýšlíte prostě tyhle ty trikové záležitosti, pač něco třeba takové to zvedání se s míčem zákolení, to mi přijde, že to je opravdu o palici, že jste si tam tu hlavu zapojil a říkal si, je to kloub, který sice je velký, articulatio genus, je to tak, pane doktore, dobře, že jo, articulatio genus, největší kloub v těle a největší potvora, tak jestli říká, z kloubu. Takže to je paráda, to vymýšlení. Tak pojďme k tomu studiu, už jste se trošku zpamatoval? Jo, nevím, jestli jsem se zpamatoval právě z té matiky, o které jste mluvil, protože to bylo opravdu peklo na té škole. Jak jste říkal, je to trochu taková čistka a potom nějaká ta mechanika, což je spojená s matikou. Ale kdyby mě ta škola nebavila, tak ji nestuduji, hlavně pozemní stavitelství, pozemní stavby. To je něco moje, dá se říct. A já doufám, že tenhle rok dokončím úspěšně bakalářský studium, dostanu se dál na inženýrský a potom přejdu k té dospěláctější formě života, kdy opravdu, jste říká, je to velice mladý sport, ale je potřeba se trošku postavit na nohy a začít vydělávat peníze trošku jiným způsobem, zabezpečit se, ale samozřejmě je mi obrovskou ctí, že tady před váma můžu tady s tímto sportem vystoupit. Já pocházím z takové malé vesničky a už jenom jsem rád, že můžu tady reprezentovat svou obec Martinkov, protože já i ta obec, to máme velice těžký se takhle jakoby prezentovat na takovéhle skvělý akci, jako je vyhlášení sportovce Vysočiny. Já myslím, že po dnešku vás bude kontaktovat Vůzář. Pojďte dál. Staří latiníci říkali takové heslo Vox Populi, Vox Rei. Hlas lidu, to je prostě hlas královský, hlas boží. A já si myslím, že pořadatelé ankety, konkrétně dramaturg inženýrka Iva Šteklová, kterou si velice pochválit, pan hejtman určitě najde formu, jak jí poděkovat jinak než jenom slovně, opravdu popracovala na tomto scénáři úžasně a myslím si, že ty nápady, které tam jsou, stojí za pozornost a ten nápad je i to, že se hlasuje na internetu. Moderní cestou se prostě dostanou rozhlasoví posluchači, čtenáři, všech možných periodik k tomu, aby mohli říct svůj názor. A z toho se také narodila anketa vyhlášení veřejnosti nejlepší sportovec v kategorii kolektiv. Já si myslím, že nebudu příliš dlouho napínat pozvu předávajícího, a to je pan Zdeněk Chlád, člen Rady kraje Vysočina pro oblast životního prostředí a zemědělství. Tady nemáme žádnou nabídku, dobrý podvečer, teď už vlastně večer. Tady nemáme žádnou nabídku, protože to hlasování proběhlo velice jednoduše, protože 20% hlasů, dámy a pánové, stále 100%, a to pochopitelně je obrovský záběr sportu, které se nabízejí, obrovský záběr sportovních kolektivů. Tak 20% všech hlasů získal hokejový klub Světla nad Sázavou A tým a přijde Jan Krajíček, místopředseda klubu a šéf trenér. Pane Krajíčku, dobrý večer. Mladý muž, místopředseda klubu a šéf-trenér. Prosím vás, vás nelákalo to, že byste sám třeba šel do NHL a zkoušel hokejově prorazit? Nebo jste naopak jako třeba legendární Josef Laufer pochopil, nebo Ota Pavel, že to prostě nebude na žádný super velký sport a věnoval jste se trenéřině, věnoval jste se funkcionářině? Jak to bylo u vás? Tak já jsem byl soudnej. Já jsem hokej hrál jsem ho na určitý úrovni a viděl jsem, že daleko to nedotáhnu a potom už jsem se rozhodl, že přejdu na druhou stranu a začal se věnovat trenéřině. No to není úplně druhá strana barikády, jak by to z toho sdělil, a naopak máte kolem sebe spoustu sympatických mladých lidí. Je to někdy asi takové včelí hejno, takový roj, který občas zazlobí. Vy jste šéf trenér, ale současně teda místopředseda vašeho úspěšného hokejového klubu. Je to někdy těžké se s těmi kluky dohodnout na tom, že mají platit nějaká pravidla vztahu? Musel jste řešit nějaké otázky, třeba alkohol, cigárka nebo dokonce Mariánka? Tak já bych tady hlavně zdůraznil, že my fungujeme na úplně amatérské úrovni a to znamená, že všichni, většina lidí to tam dělá, aspoň ve vedení dělá z lásky z hokeje a někdo
ty pravidla si učujeme sami a hráči, kteří tam hrajou, to hrajou z dobrý vůle a z toho, že ten hokej mají rádi a nic za to nepobírají, a naopak do toho musí investovat, takže ty pravidla jsou benevolentnější, ale samozřejmě nějaký musí být a ty platí a nemáme problém neplnit. Vy máte určitě nějakého playera, který vám ten manšaft, jak to tak bývá, je to nejlepší střelec, nebo je to nějaký konstruktivní hráč, kdyby za ním přišli třeba z Jihlavy, nebo z Havlíčkova Brodu a řekli, hele, pojď k nám, jak se na to budete tvářit? Máte takovéhle laso hozené třeba za poslední 2-3 roky? Vy to jako člen vedení musíte taky řešit. Tak, naši ty lídři toho týmu v těchto klubech působili a pak naopak z důvodu, že zjistili, taky byli soudní a zjistili, že se tím živit nikdy nebudou, tak se našli se normální práci a začali se tím hokejem zase bavit a mají z toho daleko větší radost nyní. Tím, že jste dostali 20% za celý region Vysočiny, to znamená, že to děláte dobře. Velká gratulace, předáváme vám ocenění. Užijte to s vaší partou. Dámy a pánové, Jan Krajíček, místopředseda klubu a šéf-trenér HC Světla nad Sázavou a tým. A podívejte se, můžu vás ještě poprosit, já vám podržím mikrofon, pojďte nám je představit takhle, pokud stihnete. Takže Michal Koupský, Petr Čela, Jarda Žák, Ondřej Včela, Pepa Smrš, Ondřej Špatenka, Michal Dolinský, Jiří Zvolánek, Michal Blažek, to byla první řada, druhá řada, Michal Blažek, Ondra Šíma, Míra Kopecký, Jarda Doležal, Kuba Venc, Jakub Doležal, Pavel Blažek, Petr Šudoma, Lenca Němec, Josef Štros, Tomáš Dušátko. A ještě pár hráčů tu není. Máte to zmáknuté. Dámy a pánové, Jan Krajíček. Děkujeme Zdenku Chládovi za předání a budeme vyhlašovat kategorii jednotlivec. Tady samozřejmě také rozhodovali hlasy těch, kteří měli možnost po internetu ty hlasy podávat. Tady už to není 20%, tady to je 8%, ale to byly desítky typů a z nich těch 8% získal muž, kterému přijde předat cenu pan Petr Piňos, člen Rady kraje Vysočina pro oblast multikulturní spolupráce a neziskového sektoru. A pane Piňosi, vy tu cenu předáte Jaroslavu Pasekovi. Myslím, že nemusím dodávat kulturní odvětví. Jaroslave, nemačkat, prosím, já tu ruku budu ještě potřebovat. Pojďte, nebojte se, já bych se měl bát, vy se nemáte co bát. Přátelé, tak tohle je vítěz divácké, čtenářské, posluchačské ankety. Můžeme se divit. Kulturistika. Kolik máte v tuto chvíli živé váhy? 141 kg. Ale to je zdravá 141. Tady jsou určitě někde v sále, včetně mě, lidi, kteří mají nezdravý kilogramy, ale... Co s tím nadělám, že jo? Já s tím bojuju už 30 let, ale jsem prostě pažravej. Vy nemůžete být pažravej s prominutím. Tak, no je dobře, ale na to se chci zeptat. Jak je složena dnes strava kulturisty, když to má být takové to objektivní, aby to bylo to nejlepší pro to tělo? To je dostal si drahá záležitost, ne? Jde hlavně o kvalitu stravy. Maso a vlastně a i vlastně cukry, které přijímáte, tak by měly být s nějakou vlákninou. Zelenina do toho. Pane Paseko, já se přiznám, že už asi 40 let nejím kuřata, protože jsem se na Kotrmelcové fakultě dověděl, že tam jsou anabolika, anabolické steroidy a mně by přišlo hambózní, kdyby mě jako účastníka nějakých veteránských závodů nachytali na doping, jako kdybych kuřat to tam v sobě měl. Jak vy jste hodnocení, kontrolování? Probíhá to vůbec na kulturistických soutěžích? Nebo to je taková teda nová, do které se ještě tyhle ty dopingoví komisaři neprosadili? Tak v amatérské divizi rozhodně se kontroluje. Kontroluje se namátkově a samozřejmě, kdo se připravuje třeba na mistrovství světa nebo na mistrovství Evropy, tak tam probíhá monitoring, který je půl roku před soutěží a spadá do něj sportovec ještě 2 roky po soutěži. Musí hlásit, kde bude aspoň hodinu k zastižení každý. Tak to je ale vlastně stejný profil, jako mají členové olympijské rodiny, kdy amatéři prostě musí hlásit přesně pobyty, kdy jsou na Kanárech, na soustředí, kdy jsou kde. Tak to se týká i vás.
Ale vy jste to tak hezky, kulantně, řekli bych diplomaticky. Nechcete být diplomatem jednou? Nebo co je vaší profesí mimochodem? Teď trenér. Já myslím, že mi řeknete zubař třeba, jako to jsi říkal. Tomu by nikdo neunikl z toho křesla v žádném případě. 10 let jsem dělal taxikáře. Tak vám taky nikdo neodmít zaplatit, asi předpokládám, ale když teda to beru kolem a kolem a vy jste to tak diplomaticky obešel, říkal jste v amatérech. Chcete mi tím naznačit, že profici, takový ten Mr. Universe, že tam teda se s tím nemazlej? Bohužel je to tak. Já myslím, že to je nejsprávnější odpověď. Odpověď chlapa, co se s tím budeme mazat, nebudeme to obcházet. Dámy a pánové, 141 kg živé váhy. Mimochodem, když už teda jídlo, ještě u toho zůstanu, tak pifťourek, nebo tataráček, nebo třeba nějaký špízek, nebo co? Syrový maso má nejvíc prostě těch aktivních látek. Bude dneška jenom tataráka. Děkuju vám, dámy a pánové, tohle je vítěz ankety kategorii jednotlivec, vítěz ankety veřejnosti. Děkujeme také, gratulujeme pochopitelně Radoslavu Pasekovi, hodně zdaru. Taky jsem se mohl zeptat, kolik má bench třeba, ale já myslím, že 200 kg pro něj není vůbec žádný problém. Teď tu budeme mít velmi důležitou kategorii, dámy a pánové. Kategorii trenérů. Protože trenér, to je vlastně takový Jan Amos Komenský, učitel národů pro toho sportovce. On ho naučí základy, naučí ho tu špičku, pak ho naučí, jak se má v tom světě chovat, jak má vypadat na stupních vítězů, jak má přebírat zlatou olympijskou medaili. Že jo, Petře Nováku? No ne, nebudu předbíhat. Třemi nejlepšími nominovanými jsou opět abecedně, ale pozor, sešli se nám tu, dámy a pánové, to je shoda okolnosti a náhod, 3 Petrové. Petr Lacek, taekwondo. Já bych chtěl zdůraznit, že to je ten pán vpravo teda, jo, abyste měli jasno, že to je ten pán vpravo na té nejvyšší stupínku. Petr Novák, rychlobruslení. To je krásný člověk, ten by se vyjímal i na známce jako prezident, to by se mi docela líbil. A Petr do třetice, Ryška, plavání. Tady dal fotoreportérovi největší makačku, aby tam byli v zákrytu ty plavce, aby bylo vidět, jak jich tam je hodně. Ale podstatné je to, že cenu přijde předávat doktor Jiří Věhonek, hejtman kraje Vysočina. Pane doktore, buďte tak laskav, protože trenérská profese je náročná profese. Dobrý večer, rád se s vámi opět potkávám, ještě budeme mít spolu tu příležitost. Vítězem této kategorie, a není to žádné velké překvapení, je Petr Novák! Petře, ahoj. Ty jsi byl vyhlášen jako jeden z nejvýznamnějších mužů trenérského řemesla i Unii profesionálních trenérů České republiky. Co pro tebe tenhle titul znamená, tedy ten od těch profesionálů, od těch lidí, kteří se tím trénováním živí? Tak já si myslím, že každý vyhlášení je hezký. Nemůžeme, jak bych to řekl, se rouhat, že mistryně třeba Evropy je méně než mistryně světa. Prostě být na tom nejvyšším stupinku a ještě třeba já ne jako, když mě vyhlašujou trenéra, ale když vyhlašujou Martinu a vidím tu vlajku stoupat na ten nejvyšší stožár a slyšet naši krásnou českou hymnu, tak já si u toho vždycky obrečím a říkám tak a teď čum teda tu naši vlajku a poslouchejte naši hymnu, to je nádhera. Nejsi sám, kdo má pořádě oči, zažíváme to tu a Martininou zásluhu opakovaně. Ostatně já si vzpomínám, že bylo jedno období, kdy ti házeli lasa tobě i tvému týmu různé naftové země a slibovali hory doly a pěkné kopečky ve statisících a milionech dolarů. Bylo to hodně těžké si říct, ne, Čech jsem a Čech zůstanu, nebo jsi si říkal, ještě mě jedno někdo naštve a bude zle a půjdu reprezentovat Kazachstán. Jak to tedy bylo? Tak je pravda, že těch nabídek bylo víc a ještě je. A jsou to různé země.
člověk nad tím potom přemýšlí, protože u nás ty sportovci opravdu nejsou tak ohodnoceni. Říkám, nebavím se třeba o hokeji, o fotbale, ale ty individuální sporty nemají na růži chusláno. A když vám někdo nabízí $15,000 měsíční plat, k tomu byt, auto, všechno zaplacený a řekne do olympiády a po olympiádě je to všechno tvoje, prodej to a můžeš jít, tak potom je těžký nad tím přemýšlet, protože odcházejí za penězma do zahraničí nejen sportovci, ale i jiný profese. No, já jsem Martině kdysi slíbil, že hele, já toho nenechám, dokud tady nebude rychlobruslavská dráha. A bohužel do dneška není a Martina 10 let nám vozí zlatý medaile z mistrovství světa. 5 medailí má z olympiády, z toho 3 zlatý. Třetí nejúspěšnější sportovkyně vlastně v historii českého sportu. Tak mně je líto jí, tej Martiny. Ona sama tu dráhu nepotřebuje, ale možná, že by ona mohla pokračovat po mně. A já mám hodně rodičů mě kontaktuje, že ty děti by chtěly dělat sport. Bohužel já to musím odmítat, to je hodně drahá záležitost vyvážet na zahraniční ledy, ty malí. A o to je to horší, ty malí děcka někde naučit bruslit, protože tu dlouhou dráhu nemáme. Já si myslím, že ten sport rychlobruslení by si to zasloužil, protože já věřím, že budeme vozit medaile i dál. Je to takový případ, tady máte odpověď. Já nechci teď útočit na pana hejtmana, páč on je hejtmanem jednou z 13 regionů této země, i když Svratka je pochopitelně v regionu Vysočiny. Bylo by to nádherné, páč tam se kdysi jezdili šampionáty republiky, vlastně nikde jinde dráha nebyla, než ve Svratce, ale mnohdy uplavala. Jestli to není takový případ rychlobruslařské Blanky. Tunel Blanka je taky taková hrůzná věc pro Prahu, tak to rychlobruslení uvidíme. Ale ještě dovol, my se známe řadu let, dovol jednu otázku. Já jsem pochopil jedno, že když jsi se dověděl, že Martina je třetí ve vyhlášení sportovců roku 2014 jako olympijská vítězka stříbrná na olympiádě, tak jste byli jako na soustředění. Za sebe ti říkám, pochopil jsem to. Pochopil, protože já nerozumím tomu, že když je olympiáda z jednou za 4 roky, máme dvojnásobnou medailistku, máme zlatou medailistku a vyhraje někdo, kdo má 16 turnajů během toho 4letého mezidobí, 16 Grand Slamů, to mi prostě hlava nebere. Já si to nedovedu vysvětlit. Ale to bychom zbytečně otvírali nějaké nové téma. Já si myslím, že ty jsi tady naznačil, že trénovat nepřestane, že trénovat budeš. My se ještě potkáme, pak budeš přebírat ještě jednu cenu. Takže teď poprosím pana hejtmana, aby ti popřál k tomu, co tě dál v životě čeká a co má přijít a co musí přijít. Tedy dřina, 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 ale hlavně hromada úspěchů. Dámy a pánové, nejúspěšnější trenér Hraje Vysočina, pan Petr Novák, přebírá s rukou doktora Jiřího Běhounka, hejtmana kraje ocenění a já myslím, že to je naprosto na místě. Budeme tady vyhlašovat kategorii sportovní výkon roku. A to je podle mého soudu také velikánská záležitost. Prosím o projekci 3 kandidátů. Tím prvním nominovaným, opět podle abecedy, je Lukáš Krpálek. Mistr světa, mistr Evropy, borec, který v judu dnes je doslova a do písmene pojmem. Martina Sáblíková, rychlobruslení, zlato a stříbro na olympiádě, vítězka světového poháru. Na to, že ji Petr učil zpočátku bruslit na xylitové desce někde v chodbě, to je prostě nevídané. A třetí do party, atlet Petr Svoboda. Tady musím připomenout, že v Curychu na 5. místě po neuvěřitelných 3,5 letech pauzy, kdy to už jednu chvíli dokonce vypadalo, že přijde o nohu. Nakonec to všechno dobře dopadlo, Petr se vrátil, viděli jsme ho i na halové mistrovství Evropy v Praze, mimochodem velice povedeném a úspěšném pro naše barvy. 2 zlata, 1 stříbro, 3 bronzy. Takže kdo z těch tří? Lukáš Krpálek, dámy a pánové, je to. Fialové se
to tady velice líbí, tak ji pozvu také jako předávající členka Rady kraje Vysočina pro oblast školství, mládeže a sportu. My jsme si vás užili i při té zimní olympiádě dětí a mládeže, nejinak tomu je i tady. Děvčata už jsou připravena. Lukáši, jestli se nepletu, olympiáda Londýn, 7. místo, Rio de Janeiro, to se budeme postupně učit, přátelé, Rio de Janeiro v portugalštině lednová řeka. Jak bude Lukáš po 4 letech přistupovat k bojům pod 5 kruhy? Co chytrého se v té hlavě odehraje? Pač to, že na tatami toho umíte, mladý muži, obrovsky moc, o tom žádná, tady je toho doklad. Ale ta olympiáda je opravdu mimořádná tím, že to je jednou za 4 roky a stačí jedna malá chybička. Jedno malé ustoupnutí soupeře a on vám to tam podmete a je zle. Takže bude to hodně o hlavě, olympijský turnaj. Takže dobrý večer, dámy a pánové. Samozřejmě olympiáda se blíží, ale když to tak vezmu, tak je to ještě za dlouho, protože za tu dobu nás čeká ještě hodně vrcholů, ať už mistrovství Evropy, mistrovství světa a vlastně celá olympijská kvalifikace. Takže já samozřejmě se budu snažit připravit se na 100%, abych na tomhle turnaji byl ve 100% kondici a 100% připravený. Doufám, že se mi budou vyhýbat zranění. Samozřejmě potom taky bude záležet na tom, jak člověk bude připravený v ten den, jak se vyspí a jak mu to půjde. Je pravda, že v Londýně tam mi to úplně nevyšlo, protože jsem vlastně měl jeden z nejtěžších losů, co jsem kdy v životě měl. V prvním kole jsem vlastně šel s Japoncem, který byl vlastně mistr světa 2 roky zpátky, kterého tam jsem vlastně porazil. Potom jsem šel s Rusem, který následně tu olympiádu vyhrál. Takže ten los jsem měl hodně těžký a bylo hodně těžký se s tím poprat. Nicméně nad tím Rusem jsem vedl až do poslední chvíle a potom jsem teprve prohrál. Takže tahle ta porážka mě mrzela hodně, ale já doufám, že jsem si z toho vzal maximum a že se připravím na to další. Lukáši, mistr světa, mistr Evropy. Rok 2014 ještě nezajišťuje, tyto dva tituly vám nezajišťují jistotu startu po 5 kruhy. Tak krutý to je a musíte projít kvalifikací tedy. Tak u nás v judu vlastně máme 2letou kvalifikaci, takže tento turnaj už se do toho počítá. Nicméně potřebuji sbírat ještě body, abych vlastně byl na té olympiádě nasazený, aby se mi nestalo právě to, co se mi stalo v Londýně, že jsem šel s těma nejlepšíma. Takže pro mě bude teď nejdůležitější splnit celkově tu kvalifikaci a být v té kvalifikaci do 8. místa. A tím pádem být mezi nasazenými a nedostat tyhle ty ranaře hned na začátku. Já se jenom zeptám ještě na jednu věc, když to člověk vezme, tak vy nejste jenom na tatami, pochopitelně. To je otázka posilovny, to je otázka kondice, běhání v terénu. Jaké percentuální poměry, kolik času strávíte teda v té judárně, jak jsme tomu říkali, to byla ta 4 na fakultě tělesných věd a sportu, která strašně smrděla, teda mimochodem z těch žíněnek, to nebyly odéry, které byly příjemné. Ale co ten zbytek? Činky, fartleky, běhání, fotbálek? Tak tam je důležitá příprava, ať už posilovně i vlastně v kimonu. Nicméně teď v poslední době, když vezmu od začátku roku, tak jsem se připravoval spíš posilovně, protože koncem roku jsem měl vlastně zranění, když jsem byl na operaci s kolenem, tak jsem se dával dokupy. Příprava byla vlastně víceméně posilovně a na kole. Začátkem února tak už jsem se přesunul i do kimona a teď se snažím pomalu se připravovat. A první start bych měl mít začátkem května na Grand Prix v Chorvatsku. Běžíte hodně do světa, v které zemi se vám osobně judisticky nejvíc připravuje, tréninkový kempy nebo závodí? Je to Japonsko jako taková země judu zaslíbená? Nebo Holandsko, tvůj byl Gesink? Tak já v posledních letech jsem si oblíbil právě to Japonsko, protože tam ta konkurence je absolutně nejlepší, na nejlepší úrovni a ta příprava si myslím, že celkově je tam nejlepší, takže v posledních letech vždycky před těma vrcholama odjíždím právě tam, kde trávím měsíc a podobně. Tady v sále je určitě spousta chlapů, která by vám chtěla položit tuhle otázku. Já jsem spolužákem Michala Vachuna, který za našich studií byl bronzový na mistrovství Evropy, v Madridu na mistrovství Evropy zaválčil. To byla po dlouhých letech medaily. Mimochodem, víte, kdo má zatím jedinou olympijskou medaili z našich judistů zcela určitě?
Kocman z roku 1980, takže by to bylo po 630 letech, kdyby se české judo okotilo pod pěti kruhy. Ale ta otázka, která by tady asi chtěla padnout, asi pamatuju, že jsem Michal s jeho kamarádem a dalším judistou Míšou Příklenkem, který dneska žije v Americe, dostali někde v nějaké hospodě do takové drobné půdky a říkali, pánové, neblbněte. Neblbněte, my nevypadáme, jo, ale nemuselo by to dopadnout dobře. Ale oni byli dva v tu chvíli, ale pak jich bylo 10 a kluci dostali hrozně nabančeno, protože Michal byl nějaká 68, Míša Příklenk 57, takže 10 na 2 bylo moc. Už se vám také, Lukáši, stalo, že jste musel někde varovat a říkat, pánové, neblbněte, já bych ty vaše piva jako nechtěl potom nějak rovnat. Stalo se to? Tak já musím říct, že zatím se nic podobného nestalo, že bych musel... Vás teda všichni znají, takže dobře vědí, že by to nebylo dobrý. Asi mě znají, ale zatím se nestalo, že bych musel někde nějak zasahovat a když jo, tak si myslím, že vždycky to jde vyřešit jinak, než se rvát, protože každý sportovec, který dělá ten sport na vysoký úrovni, tak když se jde někam bavit, tak se nepotřebuje prát a stačí, když si posedí u piva a podobně. By byl nejlepší jontový nápoj. Lukáš Krpálek, dámy a pánové, děkujeme za předání. Sportovní výkon roku, a to proto předává Jana Fialová, členka Rady kraje Vysočina pro oblast školství, mládeže a sportu, protože výkon roku, být mistr světa a mistr Evropy, to je teda opravdu výkon roku jako hrom. Lukáš Krpálek a potlesk pro něj. Teď si střihneme nejlepšího sportovce kraje Vysočina v kategorii kolektivů. Projekce tří nejlepších nominovaných podle ABCD jsou FC Vysočina Jihlava. Už tady o tom dnes byla řeč, 8. místo v Gambrinoze ze ročníku 2013-2014, to je výsledek jako hrom. Tady máme ještě trenéra Radu, který dnes, myslím si, líže Smetanu po šťastném v Teplicích, ale i tady odvedl spoustu práce. Druhý tip, Sten Marketing HB Ostrov A tým stolní tenis. Tady úplně vlevo Petr Korbel, nepřehlednutelná postava našeho stolního tenisu, čtvrtý z olympiády v Atlantě 1996, účastník Evropské ligy mistrů. No a do třetice je tady výběr ročníku 1999, kraje Vysočina, lední hokej, vítězové zimní olympiády dětí a mládeže. Kdo ví? Kdo z těchto kluků třeba bude jednou ve stopách Jágra a Spolt válet na té oblasti třeba NHL nebo na naší nejvyšší fotbalové soutěži. Dámy a pánové, cenu bude předávat pan Martin Hyský, člen Rady kraje Vysočina pro oblast regionálního rozvoje. A já pozvu na pódium vítěze. A jsou to... Hokejisté, vítězové zimní olympiády dětí a mládeže. To bude paráda, to bude paráda. Pan Paseka tam musel odstoupit, protože takováhle je válcovačka. No ale já myslím, že byste to také dokázal v tom hokejovém munduru zvládnout. Šíma měl trošku podobná ramena, ale neměl takovou vypracovanou bicepsovou oblast. Takže pánové, paráda. Pojďte, dostáhněte se ještě dál. My jsme se tady s velkou částí z vás vlastně viděli před tím zhruba rokem, kdy se tady vyhlašovalo. Tak mi řekněte každý jednou rychlou větičkou. Za ten rok, kam jste se hokejově posunuli, co se povedlo, co se nepovedlo, nebo já jsem s tím seknul, protože chci být štukatér a chci se naučit pořádný řemeslo, nebo naopak už jsem seknul se štukatérstvím a dělám jenom hokej profesionálně. Každý bleskově jedna rychlá věta. Nevím. Dostali jsme se do playoff. Výborně. No, tak přestoupil jsem sem do Jihlavy. Střebíče do Jihlavy, panečku, to je posun. Já taky nevím. Tak dostali jsme se do playoff? Postup do playoff. Postup do playoff, postup do extraligy, jsme na kategorii má Havlíčkové Brodě. Havlbrod, postup do extraligy, gratulace. Přestup z Havlbrodu do Jihlavy.
Takže tady jsou dva přestupy do Jihlavy, pár neví, ale playoff to je taková špička. Já myslím, že to je na gratulaci k tomu, že dál pokračujete. A protože víte, že Havelbrod, Třebíč a pochopitelně Jihlava, co to je za baštu českého a československého hokeje, tak ať se strašně moc daří a kluci, třeba se tady za pár let potkáme jako s nejlepším sportovcem Vysočiny a bude to borec, který už tu dobu bude mít za sebou třeba pár zápasů v NHL. Hodně zdaru a gratulujeme! Dostáváte medaile. A protože ten ceremoniál bude chvíličku trvat, tak já jenom připomenu, možná, že bychom tu krajní mohli otevřít. Dostáváte medaile, které trošičku, ale velmi zdárně připomínají. Můžeš ji otevřít, prosím tě? Já ji ukážu našim hostům. Hned ji vrátím samozřejmě. Přátelé, takhle to vypadá. Sportovec kraje Vysočina, kompilát, kombinace kovu a skla, krása. Co říkáte? Povedlo se to? Paráda. To, abyste věděli, co naše laureáti dostávají. A já si myslím, že i ty tašky, které ještě tam jsou navíc ceny, které předpokládám. Kde je kapitán, pánové? Není tady kapitán. Tak to dáme, borci dáme vzadu a vy určitě najdete prostor, kdy jim ty ocenění předáte a uděláte si u toho třeba nějakou limonádovou oslavu. Dámy a pánové, vítězný tým zimní olympiády, děti a mládeže 2014, hokejisté, ročník 1999, velká gratulace! Děkujeme předávajícímu panu Martinu Hiskému. No a zase zdravá chvíle na to, abychom udělali nějaké vystoupení. My tady posuneme stoleček dál, aby se zvětšil prostor. A nastupují mažoretky Chinese Batelov. Takže krásné vystoupení nás čeká. Podívejte se na ten příchod. Jedna krásnější holka než druhá. Chinese Batelov. We'll be right back.
pánové, to byly majoretky JD's Batelov a teď tady máme vyhlášení nejlepšího sportovce kraje Vysočina v kategorii muž. Vidíte, jak to funguje, máme to přesně na centimetry vyměřené. A podívejme se tedy na nominaci v této kategorii. Jako první Martin Prokop, automobilový sport, dámy a pánové. Martin Prokop, 9. na mistrovství světa. Druhý podle abecedy je Vladimír Srb a to je reprezentant královny sportu. Místo první v atletice v hale na půlmaratonu, první na mistrovství roku veteránů a třetí běžec do vrchu, takže v hale, venku i do vrchu. A třetí v partě další atlet Petr Wittner. Vidíte, tam u něj samá první místa, nicméně uvidíme, jak to dopadne. Cenu přijde předat pan doktor Jiří Běhounek, hejtman kraje Vysočina, poprosím ho tedy. On to bude mít teď spíš jako takový sportovní výkon, nahoru, dolů, a je to tak. Vy jste hostitel, ještě jednou, po druhé dobrý večer. Dámy a pánové, vítězem je Martin Prokop. Sobotková jeho kolegyně z racing týmu, pojďte tady ke mně trošičku tak blíž a řekněte nám, mně to je příjemné, že přichází dáma na pódium, moc jich tady dnes nebylo, ale co se přihodilo, proč ten váš parťák tady nemůže být? Bohužel Martinovi je hrozně líto, že se osobně nemohl dostavit, momentálně je v zahraničí, připravuje se na blížící se argentinskou rally, která je dost náročná. My moc děkujeme, vážíme si té ceny, kterou obdržíme a já věřím, že nadále bude při nás štěstí stát a budeme úspěšně konkurovat továrním týmům jako doposud. Vy mluvíte jako kniha, to je úžasné. A co vy jako žena, za volantem trošku rasance, nebo jste naopak jako na silnici opatrný jezdec? Já se snažím obkoukat pár grifů od Martina a vždycky to dopadlo tragicky. Ale jste naprosto v kuse dobrá, v pořádku, žádné jizvy, žádné sádry. Jsou to taky menší nehody. Tak hlavně, když to není ta hlavní životní nehoda, že by se vám třeba nepovedl vztah. Ať se daří. Pane hejtmane, pojďte předávat, prosím. My poprosíme pochopitelně také Pavlu Sobotku, aby mu tlumočila naše pozdravení. Ta kytička je pro vás samozřejmě a po právu, protože tak to má prostě být. Když jsme měli muže, tak je logické, že budeme vyhlašovat i ženu. A tady máme, prosím, pěkně tři nominace, tak jako v jiných případech. Jitka Kubilová, atletika. Tahle diskařka startovala na mistrovství Evropy, obsadila 8. místo a byla druhá v disku a třetí v kouli na mistrovství republiky. Krásný výsledek. Renata Pavlíčková, MTBO. Velmi moderní cyklistická záležitost, orientační závody na horských kolech a je mistryní Evropy veteránů na 10 km a třetí běhu do vrchu. Takže to je kombinace taková krásná. A co to oko mé nevidí? Třetí kandidátka Martina Sáblíková, dámy a pánové. Jak jinak? Pane, pane, dá se nic dělat. Do třetice všeho dobrého. A ještě to nebude naposled, to vám slibuju, že to prostě ještě bude opakovat. Takže znovu vás vítám, jdete jako zmožen, ale já zase na druhou stranu si myslím, že vás to musí těšit, když máte takhle úspěšnou partu. No, už jsem to říkal v úvodu, jedna absence tady je, bohužel to je Martina, takže poprosím Petra Nováka, aby byl tak laskav a přišel v kytici. Na vysvětlenou ještě jednou gratuluji. Kde je Martina, co jí zabránilo v tom, že tady nemůže být, pač určitě to je důvod hodný zřetele, ona jinak velmi pečlivě tyhle ty věci sleduje a chodí. Já to vemu z druhé strany, protože se chceme pustit ještě letos do kola, tak nebylo moc času a musela si jít odpočnout, je u moře, je v Dubaji a vzkazuje, říká, nezapomeň pozdravit.
Já většinou zdravím, akorát když si podáváme ruce, tak si řekneme ahoj. Takže dobrý večer a Martina vás z Dubaje všechny pozdravuje. A říkala mě, že si cení tohodle vyznamenání jako sportovce Vysočiny strašně moc a že to přirovnává tým svým medailím, který získala. Pane jo, tak to je ocenění. Takže já musím, nemůžu to odpustit, ty jsi na kousel cyklistice. Vím, že jste měli dlouho v hlavě Londýn a kombinaci Londýn-Soči. Teď se blíží Rio de Janeiro, už to není to, co měla Christa Rothenburgerová, která měla medaily z olympiády ze zimního rychlobruslení a z letní cyklistiky na dráze, ale máte trošku v hlavě ten plán, že by pro Rio de Janeiro, pro tu lednovou řeku, se teda ta příprava nějak upravila malinko a že byste do té cyklistické šlamastiky chtěli vstoupit? Já bych musel připomenout, že mě vůbec nenapadlo, že po tolika letech, kdy jsi mě zpovídal v Torínu na olympiádě, se setkám s tebou tady na Vysočině a budeš mě zpovídat po tolika letech znova. Ale samozřejmě, my jsme v Rio de Janeiro byli jsme tam se vyfotit i u toho pána a bylo to hodně vysoký a běhali jsme dokonce po Copacabáně. A musím říct, že tam bylo strašný vedro. To ještě nám říkali, že je zimní období a voda měla 32 stupňů a vzduch 36. Takže víme, co by eventuálně nás čekalo. Ale chceme to zkusit, jestli Martina teď až přijede od moře, bude tělo v pořádku, bude zdravá, hned se pustí do tréninku. A je smůla jediná, že česká cyklistika ženská zřejmě asi nevyjede tolik bodů, aby jsme se umístili mezi prvníma 16 zeměma a pak by Česká republika měla dvě místa na olympiádě. Martina to musí vsadit na jednu kartu, propojovat se na mistrovství světa. Na mistrovství světa v časovce se aspoň umístit, tak jak byla 12. na poslední mistrovství světa ve Španělsku. Předtím, když byly kopce, tak Martina byla 8. nebo 7. v Holandsku. Takže ta šance tady je, přímej postup z časovky. Ale je to zase jenom jeden závod a nemusí to sednout, může být zdravotně nějaká nebo defekt přijde, ale chceme pro to udělat všechno. A viděli jste letošní sezóně, že začátek zimní sezóny nebyl nic moc, ale závěr byl excelentní, takže chci říct, že můj experiment nevadil Martině a dobila to, co měla dokonce dvojnásobná mistryně světa, takže ale trojnásobná, ona vyhrála trojku, pětku na individuálním a v Calgary čtyřboj, takže to bylo suprový a já se toho kola nebojím a zkusíme tu olympiádu, buď to se tam Martina probojuje nebo ne, ale není to výkřik do tmy, je to reálný. Ale je to i součást přípravy nakonec, to kolo stejně používáte v tréninku. Poslední otázka, už jsi zlanařil na golf? Hraje golf Martina? Kolik máš handicapy? Já tě pozvu, protože budu znova pořádat tam u nás v Hamrech golfový turnaj, ale já jsem začal před 2 rokama, nebo to ani 2 roky nejsou. Zúčastnil jsem se 5 turnajů a mám handicap, teď si to nepamatuju přesně, 28,5 nebo 29,5 a Martinu jsem ještě nezlákal. Dámy a pánové, Petr Novák, otec úspěchu českého rychlobruslení Martiny Sáblíkové, Karoliny Erbanové a všech dalších. Petře, hodně zdaru, ať se daří. Ta kytička je pro Martinu, nevím, jak se jí podaří udržet teda, ale já myslím, že nějak navoskovat ty konce, nebo oni určitě najdou nějaký rady a porady, jak se to dá zvládnout. Dámy a pánové, děkujeme doktoru Běhonkovi, ještě to není úplně poslední, ale posadím vás, pana hejtmana, teďko trošku. Petře, hodně zdaru, Petr Novák. Dvojnásobný laureát v podstatě tu druhou cenu předá. Tak, pyramidy stavěli Feláhové od Nilu 20 let, údajně jich bylo teda tu Cheopsovu, tu největší, 20 tisíc. Jak to tam tehdy organizovali, se do dneška pořádně neví. Jak tam ty 2,5 až 15 tunové balvany vystrkali, se do dneška neví. 20 tisíc lidí, 20 let práce. A teď si vemte, každý z vás, jak tady sedíte, jeden vedle druhého, politik, sportovec,
domovník, to je jedno, jaká jste profese. Každý jste měli nějaký časový úsek, ve kterém jste si říkali, tak v tomhle roce máku, v tomhle roce udělám tohleto. Do 2 let bych chtěl být přeborníkem kraje, do 5 let bych chtěl být v reprezentaci. My dnes budeme cenou za přínos pro sport oceňovat muže, který si tu linku, ve které plnil svůj životní sen, natáhl, a věřte mi, že to je přesně, já si na tyhle ty věci dávám opravdu pozor, 16 let, 2 měsíce a týden. 16 let, 2 měsíce a týden trvala cesta z nejvyššího vrcholu této planety, 8848 vysokého Mount Everestu, k druhému nejvyššímu vrcholu planety, na K2, 8611 metrů. Mezi nimi bylo 12 dalších 8000. Tím mužem, který si těch 16 let, 2 měsíce a týden naplnil svým snem, je Radek Jaroš. Chlape, já se tě ještě jednou tady veřejně omlouvám za to, že moji pozdě narození kolegové, novinářky Kandardasové, v tuto chvíli to musím takhle říct, nenazbírali ve svých hlavách tolik rozumu, aby si byl mezi aspoň tou 10 nejlepších sportovců republiky. Pro mě si byl vítěz nad všemi možnými komplikacemi a starostmi, ale já si myslím, že ty seš ten typ člověka, pojď ještě trošku dopředu, ať jsme blíž k lidu. Ty seš ten typ člověka, který se nenechá otrávit a určitě si zažil mnohem a mnohem víc toho pozitivního, toho příjemného, protože naplnit korunu Himálaje, to je tedy, myslím, že je vás 15 na této planetě, 15 lidí, kteří tohle dokázali, bez kyslíku tedy. Ono je nějak první a druhá divize, že jsou ty, co tam šli i s pomocí kyslíku a ty jsou takový trošku jako druholigový. Je to tak? Rozděluje se to, no, že jsou lidi, kteří lezou s kyslíkem a lidi, kteří lezou bez kyslíku. Je pravda, že ještě pak je tam takový velká pomoc, která není vlastně ani rozdělová, nerozděluje se to, ale i v té skupině 15 lidí bez kyslíku, tak je spousta lidí, kteří používají třeba výškový nosiče, šerpy a to, takže tam je to ještě jinak trošku. To jsou zase takové zlaté, stříbrné a bronzové stupínky. Ty jsi na tom zlatým, ty máš vždycky 2-3 lidi kolem sebe nebo dokonce jenom jednoho. Měl jsi někdy větší tým než 5? Myslím v té výškové akci, když jsi na vršek. No tak první everestská expedice, na který jsem byl, teda kterou jsem vylezl, tak nás bylo 8. Je pravda, že 2 lidi byli celou dobu nemocní, takže vlastně jsme lezli v 6 lidech. To byl, myslím, největší tým. Těch 16 let, 2 měsíce a týden, kdy to bylo nejkrušnější? Po tom úrazu ruky nebo po prstech na nohou? No tak určitě po těch nohách, protože to bylo vlastně 2 roky, 7 operací, takový nejasný, pak ještě pokousání od psa, aby to bylo zpestření, takže určitě po té Annapurně. No. Radku, měl jsi s tím chuť někdy seknout, protože ty jsi na tuká dvojku šel kolik? 4x? 5x? 5x, po 5. jsem tam šel. No seknout jsem neměl chuť nikdy v podstatě, protože já jsem dělal věc, která mě strašně bavila a baví do teďka. Naplňoval jsem si sen, takže mě to nepřišlo nikdy nějak těžký. My tady máme z regionu vlastně Martina Koukala, mistra světa z Valdy Fiemme 2003, se kterým ty si vylezl na Cho Oyu. Jak se vlastně tahle ta myšlenka, že jste se vy dva dali do pupy, narodila? Vy jste se znali jako kluci třeba, no tak ty jsi o chloupeček starší, ale jak se to narodilo, že jste se dali do pupy? No tak my jsme kamarádi, je pravda, že seznámili jsme se s Martinem, kdo zná Martina, tak první reakce, když ho člověk někde uvidí v hospodě a sedí na druhé straně hospody, tak by mu chtěl rozbít hubu, že jo? Jako, protože Martin je strašně hlasitej a sebevědomý, což ale potřebuje a taky si to jako může dovolit. Hlasitej je teda, protože blbě slyší, tak on je takový strejc pepen z postřiži, tak mluví tak hlasitě. No a potkali jsme se na jedné akci, dokonce to bylo Sportem proti drogám se to jmenovalo, kde jsme vyhráli tu kategorii.
našeho soupeře, tým Český spořitelný, 14 dní na to diskvalifikovali všechny pro doping. Cyklisty. Takže už proti vám šli našňupaný teda, jo? No, ale tak tam jsme se potkali s Martinem a od roku 90, to bylo myslím v roce 99 a začali jsme spolu lézt, já jsem začal učit lézt na skalkách, pak ono spoustu lidí neví, my jsme spolu byli sami dva v roce 2001 v Jižní Americe na Huascaranu v roce 2000. Ta nešťastná, ten kopec, pod kterým jsou kluci z expedice horolezců s Heklem a dalšími, že? Jo, no. No a potom v roce 2002 s náma byl jako trekář na Kanchenjunze, druhý nejvyšší hoře světa, třetí, pardon. A jako snil o tom, že by někdy šel na 8000, a když se stal mistrem světa, tak si mohl, jak se říká, dupnout a vydupal si ty dva měsíce volna na to, aby jsme spolu vylezli na vrchol šestý nejvyšší hory světa. A do dneška je to vlastně jediný člověk, jediný sportovec, který vozil olympijský medaile a medaile z mistrovství světa a zároveň stál na vrcholu 8000 bez kyslíku. To je hezký připomenutí. A navíc teda reprezentant, pozor, Kraje Vysočina samozřejmě, že? Žďárský borec, jeho brácha vynikající hokejista. Ale teď se vrátím k tobě a nutně musí Radku padnout otázka. Ty bys vlastně, když to vezmu z toho brutálního lidského hlediska, mohl říct, mám splněno. Co bude teď pro tebe za motivaci? Vydávat knížky, líst po kopcích, po skalách, po vrcholcích a fotit. Máš nádherný publikace, úžasné věci dáváš dohromady s dcerou, s dalšími spolupracovníky. Co tě bude nakopávat do těch dalších 50 let, který máš před sebou, nebo kolik jich ještě zbývá? Moc. Tak já to nevidím jako žádný problém, jak říkal jeden můj kámoš spolulezec Tomáš Kastner, vždycky, když se mě na tyhle ty otázky ptají, jako ono není problém, co dělat, ale za co to dělat, jo. Takže tahle bude spíš jako otázka, ale jinak těch hor krásných, já jsem byl teď v vozovkách uvázaný k té Himaláji a k pohoří Karakoram, kde leží těch 14 8000 a jiných hor a jiných cílů je na světě spousta, takže já si myslím, že letos si chci, jak se tady bavilo o Martině, samozřejmě nemířím na olympiádu, ale chci si trošku hrát s cyklistikou, hlavně s horským kolem, ale zase samozřejmě na té své úrovni, jako nemyslím na mistrovství světa olympiády, na to už jsem opravdu starý, ale jako baví mě to a takovýchhle cílů bude spousta. Perspektivy pořád jsou. Máš třeba chuť, já nevím, byl jsi na Novém Zélandu někdy, vyleze se na Mount Cook, je takováhle vize v tobě, že bys tam chtěl vyšlapat a jít tam třeba jako na dalším kontinentu na nějaký velký kopec? Byl jsem, chystal jsem se na párkrát, nikdy jsem tam neodjel, ale samozřejmě jedna z takových věcí, což nejsou, a nebudu to vydávat za žádný extrémní lezení, ale je to takový horolezecko-cestovatelský, tak jak jsem získal teda tu takzvanou korunu Himaláje, tak pak ještě existuje koruna světa, což jsou nejvyšší vrcholy všech světa dílů, tak od příštího roku asi začnu tady cestovat po těchto kopečkách. Takže chybí všechny, Everest je slezen, takže no to je docela pěkná perspektiva. My jsme na festivalu horolezeckých filmů viděli krásný dokument o Antarktidě, tam taky dokázali chlapi nalézt nádherné věci, úžasné momenty. Já teda musím ještě trefit jednu otázečku, jestli se nebudeš dívat, je to taková trošku chovostivá věc a to jsou peníze. Ty jsi to nakousil, já to dopovím, jak moc ti pomohlo to, že seš nositelem koruny Himálaje, k tomu, nebo takhle, asi se nehrnou sponzoři, že by se hrnuli, že by se musel odhánět a odmítat, ale pomohlo to trošku, je trošku jednodušší pro tebe teď jednat se sponzoringem a s kandidáty na spolupráci, nebo je to pořád strašně klopotná, složitá, diplomatická, cizelérská, jemná práce? No já se přiznám, že jsem od té doby, co jsem se vlastně vrátil a tohleto, tak jsem to ještě neměl, když pominu teda svý nějaký dva generální sponzory nebo tři, tak jsem to vůbec neměl čas řešit, takže já jsem vlastně tím, že nemám žádný za sebou tým manažerů, který by se o mě starali a podobně, pomáhá mě pár lidí, kteří jsou tady třeba taky se mnou teď, a nemám tady tenhle ten tým, tak já se přiznám, že jsem vlastně na to neměl čas a tak trošku možná vlastně jsem prohloupil a ten nejzásadnější okamžik vlastně nevyužil.
ale já si myslím, že... To je asi úplně hloupá otázka, ale když tak mě kopni, ale ty dostáváš nějakou dotaci od olympijského výboru, nebo od ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, nebo od hejtmanství kraje Vysočina. Jako lidi mají platy, ti dříve narození mají důchody, sice takový makový, ale co dostává Radek Jaroš? Máš nějakou pravidelnou měsíční příjmovou položku? Nemám. Je pravda, že kraj Vysočina mě poslední roky pomáhal při nějakých grantech, ale jinak je to všechno na tom, co si sám seženu, a někdy je to lepší, někdy horší, ale je to prostě... Prosím, já hladem netrpíš, doufám. Ne. Vydává krásnou knížku. Radku, moc děkuju, ale gratulovat přichází pan hejtman doktor Jiří Běhounek, páč ten má to právo předat ti tu cenu roku 2014. A já si myslím, že asi nebylo o čem diskutovat. Cena za přínos pro sport, pro držitele koruny Himálaje, Radka Jaroše. Já si myslím, že v tuhle tu chvíli je to ocenění naprosto na místě. A když tady Radek zmínil, že kraj Vysočina pomáhá právě té jeho kariéře, tak my zůstaneme tady, pane hejtmane. Ano, Radku. Tady byl ten kouzelník a tahal z klobouku různě věci a to, tak já taky umím čarovat. A tady mám jednu takovou vlaječku, která je podepsaná mýma spolulescama a byla na vrcholu K2, tak bych ji chtěl předat za... Tak pozor, to je suvenýr jako hro. Děkujeme. Radek Jaroš, dámy a pánové. To je teda, pane hejtmane, vy budete muset na hejtmanství vytvořit nějakou speciální vitrínu úspěchu, že vlaječka, která byla na K2 na druhé nejvyšší hoře této planety, to je naprosto úžasný suvenýr. Je vidět, že to už bylo v místech, kde toho kyslíku moc není, takže se někteří podepisovali na tu tmavou plochu vlajky, ale to neříkej, k tomu se nehlaš, prosím. Tak, máte krásný suvenýr. Povedl se vám krásný večer, který jste zasponzoroval, nebo které hejtmanství, kterému hejtmanství otevřelo vrata do kořán. Já si myslím, že s těmi výkony sportovců, než se dostaneme k poslednímu vystoupení účastníků našeho večera, což budou nádherné muzikálové melodie, vy můžete být na výsost spokojen. Kraj Vysočina, sportovní výsledky bezvadné. Dobrý večer, dámy a pánové. Já mám velkou radost, že se to povedlo, protože jsme to trošku s nervozitou dávali dohromady. Ve své rozhodné skromnosti, pane Škorpile, jste zapomněl na sebe, že jste taky dílem nemalým přispěl k výsledku, takže si rozdělíme ten úspěch. Tohle to je určitě vlajka, která byla na nejvyšší úrovni, na větší stožáru, na Vysočině nikdy vlád nebude, a určitě ji umístíme do významných míst, které budou moci všichni vidět, protože od Radka Jaroše, já jsem mu to právě říkal, je to fantastická věc a fantastický výkon, že já jsem s ním seděl, když byl po té předchozí akci s těma nohama, tak vím, co to pro něj bylo. A navíc lékař, který se tím zabývá, vy máte s tou ortopedií své zkušenosti. Víte, vy jste ale pro mě, nezlobte se, a přátelé, to na zdraví mých dětí, tří dětí, to není objednaná otázka. Já prostě se musím zeptat, jestli jste vnímal to, že měli být hejtmani rozhodující se o tom, jestli zůstanou poslanci a současné hejtmani. Vy jste vydržel a odolal, karavana táhne dál, šakali vyjou, ale podstatné je to, že tam byla závist, že máte dva platy, ale když odevzdáváte dvě práce, je to v pořádku. Ale na druhou stranu ti lidé si vůbec neuvědomí, že vy v tom parlamentě se potkáváte s tou věrchuškou, s těmi ministry, za kterými byste musel pracně cestovat, vysedávat hodiny v předpokoji, než by vás nějaký pan minister přijal. Tohle to je přece dokonalá symbioza. Co v tom hrozilo a vězilo? Vy jste vlastně zůstal jediný. Vy jste jediný vítěz, který to dokázal ustát, tuhle záležitost, že jo? Hejtman nebo poslanec? Tak nevím, jestli se mám cítit vítězem, a to je o vnímání každých lidí. Já musím poděkovat svým kolegům, protože ty mě jednoznačně podpořili. Já to považuji za ocenění naší práce a myslím si, že nakonec je to jenom o obyčejné lidské závisti. Nikdo se mě nezeptá, že jsem celý poslanecký plat rozdal, ale jestli mám dva platy, to zajímá všechny. Tak to v životě chodí v České republice. A to je naprostou pravdu.
kdyby byla závis olympijská disciplina, tak ne výběr z celé České republiky, ale z jediného z těch 84 okresů a ty první tři místa na olympiádě toho jednoho okresu ty tři reprezentanti by vyhráli. Já vám moc děkuju za podporu sportu, za tenhle ten večer krásný. Hodně zdaru a ještě vám dáme nášup. Teda ne jako velikonoční, ale nášup v podobě posledního příspěvku, který nás čeká. Dámy a pánové, doktor Jiří Běhounek a suvenýr od Radka Jaroše z K2 z 8611 metrů. Tak, jaká tečka může nastat? Jsme v divadle, jsme na prknech znamenající svět, tak je úžasné, že se podařilo i Věž Teklové dát dohromady spolupráci s místním vynikajícím divadlem a teď tady budeme mít muzikálové melodie v podání herců Horáckého divadla v Jihlavě. A postupně vystoupí místní opravdu velké hvězdy Josef Kundera, Petr Soumar, Lenka Šrajbrová, Jakub Škrdla a Richard Vokurka. Příjemný poslech, dámy a pánové, jsou to parádní melodie. Kdybych já byl ročník, dajdo-dydlo-dajdo-dý-a-dý-a-dydlo-dajdo-dám. Báječí obík, bidy-bidy-bá, žil bych si jak milospán. Nezřel bych jak Soumar, dajdo-dydlo-dajdo-dý-a-dý-a-dydlo-dajdo-dám. V penězích bych bidy-bidy-bidy, dydl-dydl-dajdl zahrabám. Měl bych na rinku dům a v něm plno schodů, nahoru dolů, cik a cak. A střechu bych zlatou měl už pro ten šaj. A po schodech v tom paláci bych šlapal na sobě kaftan jako frak. Ach jo, takovej pohář se má fajn. Bych sto hus kachen a slepý za krůt, aby troubili haleluja. Nad pozdě velebně do všech stran. O tom, že kdák a kdák a kikiriký, tak ví jako ročil žiju já. To vě, to je ten zazovanej pán. Všemocný pán ti dal železné svaly, aby ti práce brachu honěla. Všemocný pán ti dal železné svaly, leč máš-li kapičku štěstí, máš-li kapičku štěstí, někdo za tebe jí udělá. Máš-li kapičku, práci za tebe vždy někdo udělá. Aby živil dítka, na dcerku dřevce nebo na synka. Bůh složil otce, aby živil dítka, leč máš-li kapičku štěstí, máš-li kapičku štěstí, dítka brzo živí tatínka. Máš-li kapičku, dítka sama brzo živí tatínka. Žít můžeš v zlosti rok co rok, leč když s tebou štěstí drží krok, je s tebe cvok. Stvořil ženu, by se mohla vdát pro teplý krk a stůl a pro lásku. Bůh stvořil ženu, by se mohla vdát, leč máš-li kapičku štěstí, máš-li kapičku štěstí, máš to všechno bez všech závazků. Máš-li kapičku, můžeš všechno mít a bez všech závazků. Máš-li kapičku, kapu potakanýho štěstíčka.
město jak nůž, ujel ti vláček ke štěstí. Já totiž umím žít a pak mám smysl pro humor, a ty si krátě jako havran svoje nebo. A za dlouhých zimních nocí horáci. Své kase. Je sice hranatá a studená, ale zvoní. Pak nechoď za mnou, si už ztracené nic ti nepomůže. Bude tě stesk a nuda žrát. Teď pro tebe pošle po kvetou žádné růže. Máš to marný v životě už. Nechci muže, který má. Chci poprosit pana hejtmana, aby přišel sem nahoru a zahájil jakousi maturitní fotografii. Hokejisti, kluci, vy si sednete takhle jeden vedle druhý na tu forbínu. Pojďte nahoru. Já vás tady nechám, pane hejtmane, protože oni vás začnou. No už tady máte pomocníky další. Já bych v této chvíli, ano, Lukáš Krpálek, jako, to by byl bodyguard, panečku, tohleto. To by byl bodyguard. A ještě pan Paseka, no už je tady. Já se ho takhle maně cestou zeptám, jaký má osobák bench pressu, až to jsem nějak. Kluci, vy si posedněte si na ten mantinel tadyhle. Takže se dělá fotografie a na mě zbyla jedna příjemná věc. Poděkovat panu hejtmanovi a celému hejtmanství Vysočina za to, že připravili tenhle příjemný večer. Pozvat vás do refektáře hotelu Gustav Mahler tady nedaleko na takové příjemné společenské setkání a na malé střední i větší občerstvení. A popřát sportovcům, trenérům, prostě všem, aby rok 2015 byl pro kraj Vysočina opět na výsost úspěšný, aby se podařilo vše, co se na úseku sportovním, ale i dalších, až nežijeme jenom sportem, to bychom měli místo hlavy Mičudu, to by nebylo dobré. Takže co se bude dařit, to ať se daří Mírou Vrchovatou a my děkujeme za pozornost, dámy a pánové. Příjemný hezký večer a v hotelu Gustav Mahler se za pár minutek všichni setkáme. Příjemný večer a krásné jaro přejeme. Mějte se moc hezky.